Plácneš? Tak, plácni. Ještě. Ještě plácni. Taky plácneš, Aničko. Oběma plácneš, jo. Tak plácni. Tak, ještě. Plácneš? Jde oslinka, Kališku. Tapku. Tak, děkuju. Ještě plácni. Plácni to. Ještě. Ještě. Houpinko, plácni to. Houpi. Houpi. Plácni to. Hodím. Houpičko, plácni to. Ja. Ještě to plácni. Ještě hodně. Ještě to plácni. Je, Aničko, počkej. Dolů. Houpi, nebo mě to. Dolů. No.